Zdravíme z Národního parku Pico Bonito do Čech. Naše výprava je zhruba tak v půlce a je to dost náročné. Za chvíli, přestože se stmívá, vyrážíme na lov a už jsme zažili různá dobrodružství. Někoho málem kousl had, někdo málem spadl ze srázu, jiného trápí zdravotní problémy, ale všechno je vlastně v pořádku a probíhá to tak hladce díky našim honduraským a panamským přátelům. Tým funguje dobře, každý dělá, co má a ví, kde je jeho místo. A už jsme díky tomu nazbírali docela dost materiálu, který potřebujeme. Tak doufáme, že v té druhé půlce expedice to dozbíráme. Držte nám palce. Děkujeme a zdravíme do Čech. Ahoj. Ahoj.